Dobrý den, vážení televizní diváci. Na závěr dnešního vysílání je tu opět pozvánka Kam za kulturou a poznáním v Tachově a okolí. V úvodu vás pozvu na farmářské trhy. Konají se v sobotu 26. listopadu od 8 do 11 hodin u objektu komunitního centra v Tachově v Pivovarské ulici. Do kina můžete s dětmi na divadelní představení v neděli 27. listopadu. Už samotný název nás zavádí tam, kam děti s rodiči velice rádi chodí, do světa hudby, kolotočů a říše cizokrajných zvířat. Na pouti se s vámi setkají také dvě roztomilá strašidla Krišpín a Táhlo, Ježibaba a neposední hadi. V představení nás navštíví Ju a Hele a společně se přeneseme do míst plných kouzel, zábavy a legrace. Uvádí loutkoherecká skupina Loudadlo. Začátek je jako obvykle v 15 hodin. Vstupenky si můžete zakoupit v předprodeji v informačním centru na náměstí. První adventní neděle již klepe na dveře. Přijďte spolu s námi v neděli 27. listopadu slavnostně rozsvítit vánoční strom a přinést do našeho města vánoční atmosféru. Program bude bohatý. Od 15 hodin se na pódiu vystřídají folklorní soubor Tyleň, Karlovy Vary, folklorní soubor Kaštánek dětského domova Tachov, přípravky Tachovského dětského sboru, žáci základní umělecké školy. Dům dětí a mládeže bude s dětmi soutěžit a nebude chybět betlém výtvarného oboru základní umělecké školy. Po rozsvícení vánočního stromu na náměstí můžete zajít ještě na první adventní koncert. Uskuteční se v kostele svaté Máří Magdaleny u Alžběty u muzea. Účinkovat bude tachovský smíšený sbor Kostlife.cz, začátek je v 17:30 večer. V sobotu 3. prosince od 10 do 16 hodin se bude konat v Katu již třetí prodejní výstava rukodělních prací s vánoční tématikou. V nabídce budou vánoční a adventní vazby, šperky, výrobky z papíru, košíky, dekorativní mídla, háčkované a proutěné výrobky, šité háčky a jiné. 15 hodin vystoupení dětí z mateřské školy Sadová s koledou. Přijďte potěšit svoji tvořivou duši, načerpat vánoční atmosféru a vybrat dárek pro své blízké. V pondělí 28. listopadu v 18 hodin bude v kině Mže přednáška Honzy Trávy Trávnička. Jak dopadl výstup s nevidovým Honzou Říhou na vrcholu legendární 8000, o tom bude vyprávět a fotky promítat organizátor. A nyní tady máme programovou nabídku kina v Boru. V pátek 25. listopadu tady promítají od 17 hodin rodinný fantasy film Fantastická zvířata. A kde je najít? Od 19:30 českou komedii Bezva ženská na krku. V sobotu 26. listopadu je na programu od 17 hodin film Hologram pro krále. Od 19:30 trailer Noční zvířata. A to je pro dnešek všechno. Přeji vám krásný den a těším se na shledanou.